Ahoj, dneska tady pro vás mám storytime o tom, jak jsem dostala červenou kartu za svůj ponor do 80 metrů. Řekla jsem si, že to s vámi nasdílím, protože osobně jsem se z toho hodně poučila a třeba vám to taky bude k užitku. Stalo se to před 2 lety na závodech v Egyptě, byl srpen, takže 40 vedra, poslední závodní den. No a já jsem si neúplně chytře nahlásila pokus o osobní rekord. V 80 metrech jsem ještě nikdy nebyla, ale z předchozích ponorů jsem měla dobrý pocit, tak jsem si řekla, že to zkusím. Byl to vlastně fakt super ponor, já jsem měla plnou koncentraci na flow, na relaxaci, cítila jsem se skvěle. Dopadla jsem na plate, tam jsem ještě měla dost vzduchu na vyrovnání, takže super. Otočka, cesta nahoru taky fajn. No, jenže kombinace několika závodních dnů s vysokými teplotami byla pro moje tělo už trochu moc a na hladině už jsem byla unavená a projevilo se to drobnou ztrátou motorické kontroly. Tady vidíte, že už se na mě vrhli safeťáci, což teda správně neměli, protože se mi ještě nezačaly zanařovat dýchací cesty a za to se mi pak i sami omluvili. Nicméně do Tech Safety je automaticky červená karta. A i kdybych to chtěla protestovat, prý bych ji nakonec stejně dostala, protože jsem si během protokolu sundala 2krát brýle. No, všechno špatně prostě. Závodní freediving má složitý pravidla, podle mě někdy až zbytečně složitý, ale já to beru, tenhle ponor nebyl úplně za bílou kartu a já věřím, že se mi to jednou povede na jedničku. Každopádně to byla dobrá zkušenost a já na tenhle ponor moc ráda vzpomínám. Tak jo, já doufám, že vám tenhle příběh něco dal. Já ho s vámi chtěla sdílet hlavně proto, abyste viděli, že i když něco nevyjde podle našich představ, tak to nemusíme brát jako prohru nebo osobní selhání, ale jako úžasnou příležitost se něco přiučit. A to bychom třeba neměli, kdyby jsme to zrovna nepodělali. Tak jo, uvidíme se příště u nějakého freedive typu. Čau.